hráli dobře, hráli v prvních 20 minutách, hráli výborně, jsou nepříjemný soupeř. My jsme měli víc přesilovek dneska, dali jsme konečně góly a to rozhodlo zápas. Je začátek sezóny, všichni hráli něco jiného, teď se snažíme dostat do kluku něco, co bychom chtěli hrát a dneska už to konečně vypadalo, že to začínáme hrát a je dlouhá sezóna, já si myslím, že potřebujeme víc času a ty přesilovky budou ještě lepší a lepší. Já si myslím, že my hrajeme 60 minut, že se na to nedíváme, jestli prohráváme 1-0, my víme, co dokážeme a když budeme hrát ten náš hokej a budeme hrát náš systém, tak můžeme porazit kohokoliv. Já se na góly fakt nedívám, to už je za mnou a já se soustředím na výsledky.